Čau lidi, zdravím vás tady fotrou dnešního videa. A v dnešním videu budu dělat tuhletu výbornou ovocnou taštičku z mekáče. Vždycky mě zajímalo, jak se tato taštička dělá, zajímalo mi, z čeho se dělá. A tak jsem si našel recept, který je velmi, ale opravdu velmi jednoduchý. A zvládnete ho každý úplně levou zadní doma, úplně bez problémů a velmi rychle. Ještě samozřejmě, než začneme točit, tak bych vás chtěl obligátně už poprosit, abyste se přidali na můj Instagram. Link je v popisku. Chtěl bych udělat jablečnou taštičku, chtěl bych udělat taštičku s lesními plody a pak bych chtěl udělat taštičku s lesními plody a tvarohem. A vy mi prosím vás napište do komentáře, která ta taštička se vám líbila úplně ze všeho nejvíc a kterou byste rádi ochutnali. Tak a teď už dost keců a jdeme vařit. No a co k tomu budeme potřebovat? Potřebujeme listový těsto, potřebujeme k tomu kvalitní džem, tenhle ten jsem koupil a je bez barvy, bez konzervantů, je to prostě opravdu výborný a čistý džem a tak to mám rád. Samozřejmě tvaroh, na jablečnou potřebujeme zelené jablka, skořici a cukr. Tak, jako první si připravíme ten výborný tvaroh. Dáme si tam prostě takové množství, záleží kolik těch taštiček budete dělat. Já si myslím, že takovýhle množství pro mě úplně bohatě stačí. Přidáme do něj vanilkový cukr. Na tohle množství možná tak nějaký dvě kávové žičky. Zamícháme. Tak, tvaroh si dáme někam stranou. Tak, vezmeme si to listové těsto. Dáme si ho tady na nějakou podložku. Tak, hezky si ho rozprostřem. Vezmeme si ostrý nožík a uděláme si z něho asi zhruba takovýhle proužky. Tak, udělal jsem záměrně pár uších a pár širších. Vezmeme si druhou podložku, na tu si dáme taky pečící papír, aby se nám to těsto nelepilo. Vezmeme si ten proužek toho těsta a jako první si udělám s lesními plody a s tvarohem. Tak, dáme tam trošku toho výborného džemu. Vidíte, že v něm jsou kousky ovoce. Že to je prostě kvalitní džem. Uděláme si to vlastně jenom takhle zhruba do půlky té taštičky, protože se to pak přehne a tím se to spojí. Tak, přidáme tam tvaroh. Nemusíte tam toho dávat moc. Teď to takhle přehneme. Vezmeme si vidličku a ty kraje takýmhle způsobem zavřeme. A jdeme na další. Takže já mám hotový taštičky s lesním ovocem a s tvarohem. A teď se dáme do těch jablečných taštiček. Tak a na jablečnou taštičku samozřejmě potřebujeme jabko. Takže jabko si voloupáme, odkrojíme od ohrysku. Ten samozřejmě nechceme. A nakrájíme na malý kousky. Tak, do hrnce dáme ty jabka. Dáme tam zhruba dvě takovýhle kosky másla. Dáme tam 4 polévkové lžíce cukru. Zhruba čavou lžičku z kořice a necháme ten cukr skaramelizovat. Samozřejmě, úplně nejlepší je použít vlastně jakoby hnědý cukr. Ale pokud ho nemáte jako já a zapomněli jste ho koupit, i když jste byli v krámě, tak musíte použít tenhle ten. Ten rozdíl je v tom, že ten hnědý cukr skaramelizuje mnohem rychleji než ten bílý. A to jabko s tou skořicí a s tím cukrem a s tím máslem necháme chviličku povařit, až se nám z toho udělá taková táhlá hmota, to jabko změkne a pak je to hotové. Tak vidíte, že nám to krásně karamelizuje. Už to má takovou krásně hustou konzistenci, že se to táhne jako med. Tak to necháme ještě minutku doběhnout na vypnutých kamnech a necháme to samozřejmě schladnout. Takže ty moje výborné jablíčka jsem si přendal tady do misky a můžeme s nima naplnit další taštičky. Samozřejmě nedáváme tam toho moc, aby nám to šlo krásně zavřít. Zavřeme. No a když máme ty tašky naplněný a zavřený, tak je samozřejmě musíme osmažit, protože taštičky z mekáče se samozřejmě smaží v oleji. Takže si připravíme pánev a olej a jdeme si je krásně usmažit. Roztopíme si olej, toho oleje si tam prostě musíme dát víc, to se nějak dělat, protože potřebujeme, aby nám to v tom plavalo.
smažíme takhle krásně do zlatova. Jo, prostě až to bude takhle krásně zlatavý, tak už je to udělaný. No, a je to hotový. Vidíte, že to bylo jednoduchý, rychlý, že to není žádná věda. Naše výborné taštičky z mekáče jsou hotový. No a samozřejmě nezbývá nic jiného, než to ochutnat. Tak jdeme na to. No tak, já jdu do toho. Ochutnám teda nejdřív tadletu jablečnou, kterou mám tady rozkrojenou. Jsem zvědavý, jaký to bude. Vidíte, že tam ty jabka, je to vlastně stejná struktura jako v tom mekáči. Nevidím tam žádný rozdíl. Tak tohle je bomba. Těsto úplně se rozplývá na jazyku. Vůbec se to nedá srovnat s tou taštičkou z toho mekáče, která je taková tuhá, není to úplně ono, jo. Tohle to se vám prostě rozplývá v puse. No je to neuvěřitelné. Ty jabka, úplně autentická chuť. Samozřejmě, že ještě lepší, protože my jsme si to dělali z dostupných surovin, nejsou tam přidaný žádný dochucovadla, žádný barvy, žádný uměliny, je to prostě udělaný poctivě, máslo, cukr, skořice, jabka. Je to nepopsatelný, opravdu výborný. Já teda teď nevím, jestli tahle ta taštička je s jabkama, anebo je lesní plody a tvaroh, tak samozřejmě je potřeba to zjistit. Takže jdu do ní. Tvaroh a lesní plody. No to je boží, to je fakt boží. Jako nečekal jsem, že ta taška bude až tak jemná, vláčná. Není ani ku podivu moc mastná na to, že se jakoby smažila. Já jsem ji teda po tom smažení samozřejmě dal na obrousek, aby ten tuk se prostě do toho vsál, ale je to strašná delikatesa. Nemůžu to přestat jíst, i když na sladký nejsem, tak tohle je fakt vynikající. Je až neskutečný, jak to listové těsto chutná úplně jinak, než když ho pečete v troubě. Jak ta úprava toho listového těsta může úplně kompletně změnit tu jeho chuť, tu strukturu a vůbec celkově jakoby ten dojem z toho jídla. Jsem spokojený, dělal jsem je dneska opravdu poprvý, není to nic těžkého, měl jsem to poměrně rychle a musím teda říct, že to je výborný. Já si teda taštičku v mekáči nedávám, dává si vždycky moje manželka a někdy si ho občas kousnu a není to tak, že bych si jako fakt musel jít koupit, protože jak říkám, já na to sladký úplně nejsem. Ale tohle určitě ještě někdy udělám, protože si myslím, že je to výborný desert, samozřejmě nesmíte toho sníst vagón, myslím, že úplně jedna bohatě stačí, ale je to strašně dobrý. Použili jsme opět čerstvé suroviny, jak džem, tak tvaroh, žádný náhražky, žádný barvy, žádný prostě věci, které dostanete právě v těch fast foodech. Takže za mě jsem strašně spokojený, je to takhle ode mě všechno. Komu se video líbilo, samozřejmě obligátně dejte like. Kdo by chtěl vidět další videa, tak samozřejmě dejte odběr. A kdo chce vidět videa úplně jako první, tak samozřejmě si dejte zvoneček a budete upozorněni na to, že jsem vydal video. Jsem rád, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se příště u dalšího videa. Takže zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau!